Tak ahoj, já vás zdravím na dnešní veřejný analýze. Vy jste si vybrali v naší tradingové facebookové skupině Crypto Kingdom kryptoměnu Polkadot, takže já se podívám na technickou analýzu. Ivo, fundament, jak jste zvyklí každý týden. A ode mě pravděpodobně můžete čekat následující týdny spíše bearish scénáře, budou to limitky, které jsou mnohem níže. Takže to, co budu ukazovat, jsou spíše levné nákupy. Já tam opravdu teďka nic moc pozitivního na těch trzích nevidím. Tak, začneme Bitcoinem. Dám tady daily, denní časový rámec, kde samozřejmě vidím tady to silné odmítnutí, ale ty trhy jsou prostě bez síly. Jo, reálně si myslím, že pokud nezačnou být si něco dělat, tak nás opravdu čeká další pohyb dolů. Já to zatím prostě nevidím. Říkám, z toho střednědobího hlediska moc bullish. Pokud víc si něco ukážou, tak si myslím, že to může jít takhle, ale je to jenom prodloužení jakoby trajektorie, jinak říkám, jsem poměrně hodně v medvědí náladě přes celý léto. Bitcoinová dominance se odráží od supportu, čekám nárůst bitcoinové dominance. Na grafu Commodity Channel Indexu vidíme už nějakou divergenci, to znamená, očekávám další pokračování dominance BTC směrem vzhůru až do těch rezistencí kolem 51-52%. Pravděpodobně nárůst dominance bude s poklesem cen kryptoměn, takže na to buďte připraveni. Pojďme se podívat na ten Polkadot. Polkadot vůči BTC aktuálně na poměrně silných supportech, ale věřím tomu, že si šáhneme ještě o trošku níže. Jo, ten support je poměrně velký a já si myslím, že nás tady čeká ještě jeden dumpík na ty gapové konstrukce. Jo, já tady nakreslím dva takový supporty, který budou zajímavý, to znamená tady ten, těsně u toho gapu, a pak samozřejmě tenhle ten. Jo, to jsou dva supporty, na který bych aktuálně mířil, ale za mě ještě pravděpodobnost, že si tady ťukneme a nějaký Včko a půjdeme zpátky. Jo, takže já jsem teďka otevřený aktuálně vlastně tady té konstrukci a následně něco takovýhleho. Jo, ale reálně prostě počítat s tím, že se podíváme do toho prostoru mezi těma dvěma zelenýma. Když se podíváme na Polkadot USDT, tak tady bych měl vyznačený dva zajímavý vstupy. Jeden je jasný, supportní, a druhý tady. Jo, to jsou pro mě jakoby dva zajímavý vstupy. Když se podíváme na celou situaci, zase průraz. Jo, takže něco takovýhleho. Jo, jestli tam bude potom nějaký pattern typu a falling wedge, můžeme spekulovat nad nějakým průrazem, ale to hrozně těžký, jakoby z jakého supportu to budeme breakovat nahoru. A já bych byl velmi opatrný, jo, reálně prostě říkám, já bych si dával limitku na Polkadotu na $7, jo, což je o 50% níže. Jak jsem vám říkal na začátku, já vám opravdu nedám žádný hezký vstupy. Jo, já teďka jsem většinu kapitálu USDT prakticky od stopu, co to spadlo, a jenom připravu a jsem velmi trpělivý s nákupkama, nikam se neženu. A já si opravdu počkám na ty ceny typu $7, $10, není kam spěchat. Jo, pokud se tam ta cena nedostane, budu hledat prostě situace, aby jsme se dostali přes tu trendovku. Jo, aby jsme nějakým způsobem překonali tu trendovku a budeme se vracet nahoru. Jsem ochotný vstupovat za poměrně i horší ceny než $15, pokud bude větší jistota, že se podíváme zpátky na ATHčko, půjdu zpět, ale teďka reálně vůbec jakoby nepospíchám. Za mě Polkadot nákupky a $10.5, jednou třetinou a dvěma třetinami na $7. Jo, pokud by byl hodlé, tak tady to kapitalizovávat, pokud bych teda nepoužíval nějaký zprůměrovávání nákupů stabilní, to už je potom na každém. Ale to jsou za mě jasný nákupy, swingový obchody bych vlastně vyhledával, až překonáme tu downtrendovku bílou, ale na to je poměrně jako času hodně a myslím si, že to následující týden tak nebude. Ode mě to je všechno, protože tady úplně není co řešit a přenechávám to Ivovi. Ahoj, moje jméno je Ivo Čechman a vítám vás u druhé části dnešní analýzy. Proto jste si vybrali tentokrát kryptoměnu Polkadot, kterou jsme stejně jako poslední analýzu Cardana, tak stejně jako Cardano jsme Polkadot již analyzovali, a to v lednu letošního roku. Proto pokud vás zajímá nějaké základní info ode mě i třeba to, jak se projekt od té doby vyvinul, tak určitě mrkněte i na tohle video první. Dnes se ale podívám zase na to nejaktuálnější, co se v současnosti na Polkadotu děje a co nás taky na Polkadotu čeká. A Honza samozřejmě přináší maximálně aktuální technickou analýzu ceny. No a co tedy na Polkadotu sledovat?
poslední době projekt dle mého trošku utichl, nebo ten hype okolo projektu trošku utichl. Kdy s nějakým větším vývojem z kompletních upgradeů, tak stojí za zmínku třeba upgrade jejich blockchainu, kdy jako poslední přišel update jejich nodů na verzi 0.9.5, o které si více můžete přečíst na jejich GitHubu, kde je i kompletní specifikace tohoto updateu a info k tomu, abyste mohli upgradeovat nody, kdyby tady náhodou někdo byl, kdo provozuje nod Polkadotu. Co ale potom je dle mého stále na Polkadotu určitě nejdůležitější, tak je spuštění parachainů a právě aukce okolo parachainů. To totiž probíhá tak, že nejprve budou spuštěny parachainy na Kusamě a až poté, co se všechno na té, dá se říct, testovací síti Polkadotu vyzkouší, tak budou spuštěny i přímo na Polkadotu. No a na Kusamě tak již první aukce proběhly, což byl taky vlastně jeden z hlavních důvodů, proč podle mě se Kusamě na konci posledního růstového období tak dařilo a proč nejprve nespadla tolik. A v současnosti byla tedy na Kusamě spuštěna třetí aukce, kterou si můžete prohlédnout na tomto webu, kde právě tyhle aukce probíhají. Tady pak vidíte, když překliknu na další slide, tak vidíte, že jakým způsobem vypadá vlastně roadmap těch parachainů na Kusamě. A že tam ještě nějaké další přijdou a v současnosti vám můžu říct, že dokonce už první parachainy na Kusamě tak normálně bez problému běží. Potom ale, co bude všechno vychytáno na Kusamě, tak jak vidíte v launch roadmap od okolo parachainu, tak budou spuštěny i na Polkadotu, kde nejprve přijde hlasování právě stakeholderů o odemknutí funkcionality parachainu a pokud všechno dopadne dobře tohle hlasování, s čím se vlastně téměř jistě počítá, tak budou spuštěny aukce o tyhle parachainy, které budou probíhat podobným způsobem jako na Kusamě. Alespoň tedy v případě, že se v době testingu na Kusamě nerozhodnou pro něco jiného a ještě ten proces nějakým způsobem nevylepší. Prozatím to ale vypadá, že i na Kusamě, teda na Polkadotu, bude každé dva přibližně dva týdny spuštěna nová aukce a postupně budou spouštěny i tyhle parachainy. Parachainy a jejich aukce jsou potom taky tím úplně dle mého největším lákadlem pro spekulaci nad vývojem ceny Polkadotu. Proto i když cena Kusamy nedávno celkem dost razantně spadla, tak mi přijde v současnosti Kusama krátkodobě trošku zajímavější právě z tohohle důvodu. Z dlouhodobého hlediska je však Kusama ve zkratce podle mě až označitelná za nějakou testovací síť Polkadotu a tak dlouhodobý úspěch samozřejmě přisuzuje zejména Polkadotu, jestli tenhle ekosystém celkově úspěšný bude. Jenom když si srovnáte kapitalizaci, tak je zkrátka jasné, že na Polkadotu, jehož kapitalizace je přibližně 10x vyšší, je už v ceně určitě započten i vývoj s Kusami, protože na Kusamě toho v současnosti jednoduše funguje více tím, že tam jsou ty parachainy. Na druhou stranu bych byl opravdu překvapen, kdyby v době spuštění parachain aukcí a prvních parachainů na Polkadotu, tak se zase nevrátila pozornost směrem k Polkadotu a samozřejmě, když trh trošku dá, tak nerostla jeho cena. K tomu jsem se ale říkal, že bych mohl vydat když tak ještě další video, až tyhle parachainy na Polkadotu budou aktuálnější, kde bych tu technologii parachainů přímo v kontextu s Polkadotem rozebral nějak poctivě a taky bych v nejbližším cirka týdnu chtěl přidat analýzu na Polkadot na CryptoWiki na webu Crypto Kingdom. Tam byste se o projektu potom mohli dočíst víc nějak komplexněji, obecněji, tak když budete chtít, tak určitě budeme to sdílet na Bitcoinu minimálně. Jinak ale budu rád, když napíšete do komentářů, jestli o nějakou takovouhle rozsáhlejší analýzu některých z technologií typu třeba parachainů, které na Polkadotu a Kusamě najdete, tak by byl zájem, abych se ještě k tomu věnoval v nějakém třeba z úterních technologických videích. S tím bych se tedy přesunul k nějakým aktualitám, které dle mého již na projekt nemají tak obrovský dopad jako ty parachainy a minimálně tedy ne dlouhodobě. Prvním je taková víc hype zpráva, kdy se jedná o to, že jeden z lidí, kteří stáli u počátku Ethera, Anthony DeLorio, tak věří v budoucí úspěch Polkadotu a Cardana a dokonce odhalil, že má v těchto kryptoměnách zainvestováno. Na druhou stranu zase taková spíše trendy zpráva, tak od dalšího známého jména, tentokrát Dominika Williamse z Dfinity, tak od něj přišla kritika na Polkadot a Ethereum, zejména na jejich Layer 2 řešení. V téhle kritice tak se mu nelíbila například uživatelská přívětivost či centralizace v tom, že je zde jeden centrální blockchain, což mi však přijde trošku úsměvné a hlavně jasné už ze samotné architektury těchto blockchainů. Uživatelská přívětivost je ale určitě něco, na čem bude muset ještě snad každý i zajímavý kryptoprojekt zapracovat, a to opravdu hodně.
Tady by mě skvěle zajímalo, jestli byste nějaký blockchain přímo jako platformu, která už reálně funguje, tak označili za uživatelsky přívětivou i pro člověka úplně mimo kryptoměny. Pokud nějaký takovýhle projekt znáte, určitě napište do komentáře a já se sám rád podívím nad nějakým takovýmhle projektem, protože sám bych asi žádný takovýhle 100% netypl. Mimo tyhle novinky tak pokračuje Polkadot v navazování nových partnerství a listingů. Když z těch listingů jsem si připravil nedávný listing na Coinbase, kdy dříve byl dostupný Polkadot jenom na Coinbase Pro. Další zajímavou věcí je i vstup Polkadotu do světa z těch finanční, z toho světa tradičnějšího, kdy byl DOT zalistován i na Swedish Stock Exchange, kde bylo právě přidáno ETP, Exchange Traded Product, na Polkadot. Každopádně ale tedy vývoj na Polkadotu stále určitě probíhá a perfektně si ji můžete ověřit na té partnerské Kusamě, o čem jsem už mluvil. Právě z důvodu Kusama Parachainu si taky myslím, že v současnosti hype okolo Polkadotu trošku utichl, což se však podle mě s finalizováním tohoto vývoje otočí zase zpátky směrem k Polkadotu, který je tady tím hlavním blockchainem a tím pádem tyhle velké novinky na Kusamě jsou dle mého i velkými novinkami na Polkadotu. No a pokud nepřijde hype v době Polkadot parachainu, pokud bude trh vypadat aspoň trošku příznivě, tak pro mě asi Polkadot dokonce přestane být zajímavý, ale tady mě úplně za slovo neberte, protože bude samozřejmě záležet ještě na spoustě dalších věcí a kdyby třeba padal celý trh, tak asi ani parachainy by nemusely pomoci, když už ta kapitalizace Polkadotu je tak vysoká, jako kdyby tam byly skoro. V současnosti mi ale přijde Polkadot jako určitě zajímavá spekulace s tím, že spekulujeme právě nad budoucím využitím parachainů a tím, že ten jejich ekosystém bude díky tomu expandovat a ty možnosti využití budou jen a jen přibývat. No a takový tip jenom tak bokem na závěr, tak věřím, že půjde odhadnout i to, jaké projekty parachain v aukci vyhrají a spousta z nich mají vlastní coiny, které se taky dají samozřejmě koupit. No a když bude situace okolo ekosystému Polkadotu v tuhle dobu vypadat nadějně a ty parachainy hezky pofrčí, tak pozitivní to bude určitě i pro ty jednotlivé projekty, na které si tady můžete vytipovat a třeba už i nad nimi spekulovat. S tím bych se každopádně pro dnešek rozloučil, již nějak finálně. Děkuji za pozornost a přeji příjemný zbytek dne. Ahoj. Pokud vás spekulování nad cenou volatilních kryptoměn již v posledních týdnech odradilo, tak neváhejte a využijte můj kurz s názvem Nech své kryptoměny vydělávat, kde vás provedu světem decentralizovaných financí a tím, co tento nový lukrativní svět nabízí za možnosti výdělku. Dozvíte se tedy, jak maximalizovat zisk na držených kryptoměnách, ale jak jsem mluvil o té volatilitě, tak se tam dozvíte také to, jak můžete úročit stablecoiny, tedy kryptoměny se stabilním kurzem. A nemusíte mít tedy strach z toho, že bychom šli ještě dolů, a zároveň vás nestresuje pohyb ani nahoru, protože tyto farmy vydělávají poctivě, dlouhodobě a stabilně. Pokud vás tedy o tom zajímá více, tak se určitě mrkněte na web Crypto Kingdom, kde tento kurz najdete v kolonce vzdělání. Ahoj.